Takže zdravím opět kytaráky. Podíváme se znovu na ty arpeggia, takže já vám tady ukážu něco přes pět, přes šest strun, jak jednoduše vyhrávat nějaký postup nebo nějakou akordickou linku. Vlastně ta technika je převzaná z piana nebo z kláves, kdy vlastně ten akord harmonický my rozkládáme, ta hrajeme o tom po tónu, to znamená jako rozložený akord, my ho hrajeme jako melodii, tudíž arpeggio, arpeggio. No a si zvolíme jakýkoliv postup akordický, my ho můžeme takhle pěkně melodicky vyhrávat. A teď vám tady ukážu postup, který je notoricky známý každému. Aspoň ta melodie, kterou teď vám tady ukážu, tak bude se jednat o, opět hraju G-durový stupnici, protože, jak se vám říká, chci, abyste se naučili hodně roztahovat ty prsty. Takže tady budeme mít G major, E mi, C major a D major. Ještě bych chtěl předeslat, že už jsem vám ukazoval arpeggia přes dvě struny, přes tři struny. Je dobrý tady na té basové nebo každý z těch strun se učit přes dvě struny vyhrávat ty rozložené akordy. Ukazoval jsem vám i, že by bylo dobrý se to učit přes tu jednu strunu, abyste tak nějak dostali ten nátisk, takovou tu jistotu po tom hmatníku. Tady vlastně ukážu to teď z toho A majoru, to znamená A durový stupnici, kdy máme ten spodní, to spodní arpeggio přes tři struny. A my ho můžeme zahrát tadyhle na kvintovým tvaru, jo? Jo, to, co zahrajeme přes tři, my můžeme zahrát i přes ty dvě struny. Teď se posunem a budeme to hrát z té tercie, já tomu říkám druhý stupeň toho akordu. Jo, to je tady to. Všimněte si, že tam máme zase dva prstoklady, pak to přesuneme do té kvinty, do té, já tomu říkám, druhá poloha. Tady je to takový rozkrkolomný, takže musíme hrát zase přes pět polí. Pak standardně jako to hrajeme tadyhle, ten kvintový tvar. Nebo přes ty tři. A to jenom tak na okraj, na úvod, aby jsme se zase vraceli, protože opakování je matka moudrosti. A jak jsem říkal, aby jsme si rozuměli, nebo jste rozuměli mě, že já pokud ty arpeggia, ty rozložené akordy vyhrávám přes nějakých 3,5 oktávy, tak já jim říkám stupně. Ta orientace si myslím, že je daleko rychlejší, než bychom do toho zaváděli takovou tu školskou terminologii. Takže, jak už jsem říkal, každý akord, mid akord má základní tři tóny, to znamená první stupeň prima, druhý stupeň je tercie, třetí stupeň je kvinta, to má pátý tón, a pak máme opět první stupeň, ale oktávový. Takže když já hraju to arpeggio, tak tadyhle, když začínám z tercie, tak říkám, že začínám z druhého stupně, jo? Když budu hrát přes tři struny. E a A, jo? A cis. Do druhého stupně a jdu do toho třetího, a to je vlastně kvinta. Pak se vracím zpátky na ten základní tón, na tu primu, to je pro mě zase první stupeň.
V tom případě je to čtvrtý, protože jsme na druhé oktávě. Ale je to pořád první stupeň toho akordu. A první stupeň je prima, druhá tercie, třetí kvinta, jo? Takže hraju to z té primy a končím, kde se začíná v oktávě, v té tercii, v tom druhém stupni. Jo, abyste rozuměli tomu, když řeknu, že akord hraju z druhého stupně. Nechci se vracet k tématu k sedmičkám, neboli teda dimenzovaným akordům, protože tam byla taková vášnivá rozprava, kde jsme si moc nerozuměli a pro mě akord, když ho vemu přes tři oktávy, ať je to sedmičkový, ať má malou sedmičku nebo velkou sedmičku, tak jsem tvrdil nebo říkám, nebo já ho tak beru, že pro mě je to by jakoby ucelená stupnice, teda melodická stupnice. Takže teď se podíváme na to, co vám chci ukázat, co je vlastně přebraný z kláves, kdy ten akord dobrý je, když ho tlumíme ty struny, protože nehrajeme přímo ten prstoklad, ale dodržujeme tak nějak ten tvar toho akordu, jo? Takže lepší je to tlumit tou pravou strunou staccato, jo? No, hraju z prvního stupně, to znamená z primy, a hraju to do tercie, aby to zpívalo. Jo. Bude to émy. Bude céčko. A déčko. Takže tady máme G major, E mi, C major a D major. A průchozí tóny si tam teď můžeme zvolit, protože je to docela pomalým tempu. Takhle jsme teď vyhráli 1, 2, 3, 4 arpeggia, rozložení akordy. Akorát, že tadyhle v tom systému je problém, že se musíte naučit tlumit ty struny, abyste to nezahráli. Jo. Že v tom tvaru se musíte naučit tlumit, jak si pomáhá tou pravou ruku prstami. Ono to jde i bez toho tlumení. Tíme. Jakmile to netlumíme tu pravou rukou, tak ladička, nebo když postavíme dvě stejně na sebe nalazené ladičky do jedné cinkne, tak ta druhá se nám rozezní. To je rozkmit. Jo, že mají souhlasné kmitoče, nebo jsou stejně nalazený, tak na tý druhý ladice nám zazní ten samý tón. To samé něco podobného se děje na té kytaře, když ty struny netlumíme, tak ty zazněvové tóny se nám ozývají na těch prázdných strunách, které zrovna netlumíme nebo nedržíme. Jo. Proto je lepší tou pravou rukou si ty struny tlumit. Jo. Jo. Takže tohle, jak jsem řekl, je převzatý vlastně z hry arpeggia z kláves. Dá se to, jak vidíte, pěkně a účinně praktikovat tuhle hru nebo tuhle techniku i na kytaru, jak už jsem několika videí říkal, že kytara sypluje mnoho nástrojů, který přebrala tady ty techniky, jo, jako legato, jo, ale de facto se to hraje na všech strunních nástrojích, se to používá.
Říká se tomu různě, jinak je to legato s odtrhem nebo příklepem, jo. Takže... Takže takhle my využíváme ty arpeggia, že potom, když se naučíte tadyhle ten způsob vyhrávání toho akordu po těch jednotlivých tónech, tak pak se podíváme na ty příbuzní tóny, jak tam, jak to vyplňovat, jo? Když je to pomalinká skladba, takovým nějakým pomalinkým taktu, jak využívat ty tóny, které můžeme mezi posunutím toho jednoho akordu vyplnit ještě melodicky. Jo. Vždycky se pohybujeme v té dané stupnici, kterou máme nadepsanou. To a jestli máme genu, máme tam jeden křížek, tak vždycky to vyplňujeme tou příslušnou melodickou stupnicí, protože stupnice je melodická. Jo. A akord je harmonický, znovu zdůraznuju. Jo. Takže některý lidi v tom mají hokej. Stupnice je vždycky melodická a to je ta škála tónová, v které se pohybujeme a ty akordy skládáme v tom tónovém materiálu, jo? V tom melodickém materiálu, do té příslušné kategorie, ty stupnice buď máme měkkou nebo tvrdou. Takže tak. Takže my, kdybychom to chtěli nějak ještě víc rozvíc, dělat tam, jak se říká lidově, víc těch kudrlinek, takže my tu druhou stupnici můžeme ještě zabarvit bůzovou stupnicí. Jo. Není někdy psáno, že já do durový stupnice nemusím použít tóny z bůzový, já to takhle praktikuju dost často. Takže durovou máme. Jo, a když ji teď doplním, zachovám teda ten prstoklad durový a ještě tam přidám ty bluesové tóny. No, teď jsem tam zpátky zahrál chromatiku. Každý vyhraný muzika nebo kytarista vám řekne, když hrajete sjezd dolů, můžete zahrát všechny tóny, které máte pod prstem a využít plnou chromatiku. Většinou, když se hraje nahoru nějaký melodický part, měla by se zachovat tak nějak ta stupnice, jo, aby nezněla falešně, lidově, jo, disharmonicky. Takže nahoru použijeme vždycky tu melodickou stupnici, melodická proto, protože nám zní v uších příjemně. Disharmonická je ta, která nám zní nepříjemně, jako jsou tritóny. Ona nám spíš něco říká, ten interval dvou tónů. Jo, je to disharmonie taková, protože tam nejsou ty intervaly dané z té melodické škály, ty naší stupnice, jo. Takže... Jo, jsem to tam vyplnil vlastně bluesovou a dvě bluesový jsem tam zahrál, jo. Takže asi tak. Myslím si, že jsem vám nějak ukázal, jak využívat ty akordy přes 5, přes 6 strun a je to zatím úvod k tomu, jak využívat arpeggia při solu, jo. Takže jak jsem sliboval, posuneme se trošku dál a podíváme se potom ještě blíž na ty stupnice, které budeme přidružovat a vyplňovat ty arpeggia, protože já tvrdím, že
arpeggio nebo akord je základ vlastně sóla. A často milný předpoklad je, že si sólo nějak najdeme v té stupnici, je velký omyl. Takže ať vám to hraje, ať se vám daří a někdy příště.